Ahoj, já jsem šťastná Káťa a moc vás tady vítám u unboxingu druhé poloviny tohoto adventního kalendáře od Look Fantastic. Unboxing tohoto adventního kalendáře jsem rozdělila z důvodu, že mám pocit, že si ty věci zaslouží o slovíčko navíc, než kdyby tam byly třeba produkty jenom jedné značky, nebo bychom ty produkty důvěrně znali. A pak je v případě tohoto adventního kalendáře pravdou, a tak jsem mu věnovala rovnou dvě videa. Pokud jste z první poloviny unboxingu neměli pocit, že to je nejlepší adventní kalendář na celém světě, tak se pohodlně usaďte, protože ta druhá půlka vás vystřelí z trenek, čeká na nás 13 opravdu zajímavých produktů a já se hlavně budu snažit velmi dobře vyslovovat, protože jsem taková po nachlazení a mám stále pocit, že to je slyšet, takže jdeme po druhé na to. Pokud byste neviděli první polovinu unboxingu tady toho adventního kalendáře, tak se můžete prokliknout tudy na první polovinu a můžete si tak dát celý unboxing na jeden zátah. Můžeme jít na to a jdeme rovnou tedy na pole číslo 13. 16, 13. A jedná se o věc Narty, která není dekorativní kosmetika, ale je to spíše pečující kosmetika, protože v políčku číslo 13 je cukrový peeling Narty s kyselinou hyaluronovou, s arganovým olejem, s pivoňkovými extrakty, sladkou mandlí a sladkým mandlovým olejem. Samozřejmě složení je plné přírody, což je sympatické, abrazivní část tam zastupuje cukr a také skořápky z mandlí. Dále tento peeling obsahuje směs olejíčku, třeba jojobový nebo jak už jsem říkala mandlový. Technicky proti tomu peelingu Narty úplně nic nemám, ale ta cenovka je taková vyšší, stojí téměř 60 liber. A já osobně, když si dělám peeling, tak si udělám peeling celé obličeje, krku, dekoltu a včetně toho okolí úst nebo těch rtů. Takže samostatný peeling Narty není produkt první volby třeba pro mě. Tak a teďka vám slibuju, že si perfektně spravíme chuť na poli číslo 14, kde je úplně skvělá věc na vlasy. A tady nás čeká bohužel jenom 30 ml dokonalé masky na vlasy od Sakhayuan. S upřímnou láskou vzpomínám na dny, kdy jsem ji používala, protože perfektně voní a ty vlasy dělala krásný. Tuhle péči o vlasy s pšeničným proteinem jsem si opravdu hodně užila. A v poli číslo 15 tady máme produkt na oblast, na kterou tady ještě nic nebylo, takže můžete chviličku hádat. A v tomto políčku nás čeká premiérově produkt na obočí. Jedná se o čirý, bezbarvý nebo transparentní gel na obočí od WBCO. A v tuto chvíli vypadá takhle. Já si nejsem jistá, jestli jsem ho v létě neusmažila během těch veder. Takže si říkám, jestli mám na něj vytáhnout fen a znovu ho rozpustit, protože si myslím, že byl čirý. Teďka věru uznávám, že si nejsem jistá, že je šťastný. Jinak důvodem, proč já čirý gel na obočí nepoužívám, je, že když se okoupu, tak já nemám žádné obočí, takže já si ho silně dokresluju a z tohoto důvodu používám ty závěreční řasenky na obočí barevné, aby to ještě ten jako efekt trošku podpořilo. Kdybych samozřejmě byla bruneta a měla luxusní hnědý obočí, tak by mě stačilo samozřejmě jenom bezbarvý. Takže po tomto videu asi věnuju mamce, té by mohlo udělat radost. Tak tady máme pole číslo 16 a zde máme tušku na oči. Já jsem ji používala prvního půl roku. Pak v létě se mi začala vlivem toho tepla lámat, takže jsem si koupila jinou. Tu novou vám ukážu v příštím nebo v přespříštím videu jako velký objev. Každopádně tady ta tuška má perfektní složení v tom, že je hypoalergická, má v sobě karnabový vosk, který prodlužuje výdrž a zvyšuje voděodolnost. A vlastně dá se říct, že díky této tušce já jsem se vrátila k tuškám, protože jsem dlouhou dobu byla zaseknutá v tom, že ty tušky akorát jenom rejou do kůže, ne, že jsou takovýhle krásně máslový a dá se s nima kdeco nakreslit. Chválím jí, protože jsem jí nosila dlouho. Navzdory tomu jsem jí pak vyměnila, ale vrátila mi víru v tušky. Pak tedy dáme pole číslo 17. Jinak jsem si teďka uvědomila, že mi to baví rozbalovat, i když dávno jsem ty produkty už měla dávno v ruce. Tak teďka jsem potrolila sama sebe, protože je v 17. produkt, který nemůžu najít. A jedná se o mist, který si můžete nastříkat na obličej a je to jeden z dobrých primerů na světovém trhu. Nicméně je to tak, jak to je a já ho prostě nemůžu najít a se trošku bojím, že když jsem vyhazovala tyhle ty misty na obličej, jeden byl z adventního kalendáře z Actionu a druhý si myslím, že byl tenhle, že se mi vyhodila. A nebo druhá varianta mého vesmíru je, že se ráno vzbudím a šlápnu na něj u postele. Ačkoliv
nikde po bytě, přísám, že ho teďka nemůžu najít. Takže budíš mi odpuštěno. Byl takovej bezbarvej, bezvoněvej, jako prostě vodička ve spreji. Asi jsem ho omylem úplně nedocenila. A jdeme na kole 18, kde už skutečně zase něco bude. Je tam úžasný kondicionér na vlasy od Filipa Kingsleyho. Je tady napsáno, že to je Elasticity Booster, což ten popis ani trošku neklame, protože stačilo i velmi malé množství. Na konci, když jsem ho dopotřebovávala, jak jsem do něj dala trošku vody, aby jsem si užila i ten zbytek. A i ta troška mi stačila, aby ty vlasy byly krásný a šťastný. A v pali číslo 19 bude zase něco krásného. Ano, a je tam duo očních stínů od Luvia Cosmetics. A je tam takhle duo očních stínů v hnědé a měděné barvě. Dá se říct, že to je takovej těžký make-upovej univerzál, který by měl sloužit každému. Já vzhledem k tomu, že samozřejmě různé paletky tady mám rozpoužívaný, tak jsem zbytečně do další nesahala, protože asi to dám teda zase mamce, ale kdybych žádnou neměla, tak si myslím, že to jsou barvy, které bych nejvíce ocenila. Takže za mě sympatické, veganské a cruelty free duo. A jdeme na pole 20 a skoro mi je líto, že už to končí. Protože tady je produkt, který mi změnil život. A jedná se o T-shirt od Zelens. Jak můžete vidět, hodně jsem se musela ovládat, abych ho nespotřebovala úplně celé, protože to je sérum, se kterým vy si můžete udělat v obličeji, jak chcete. Tohle sérum funguje na principu čajových výtažků, obsahuje jich rovnou 5 a znamená to, že kam to sérum dáte, tam druhý den, já to dávám večer, tam druhý den nebudete oteklí. Takže, když jsem si to sérum dala třeba takhle na oči, protože jsem si myslela, že budu mít druhý den oteklý oči, tak jsem rázem zestárla třeba o 10 let, protože najednou ty oči se úplně takhle jako vypustily. To se mi takhle tváře. Fakt se s tím dají dělat velký kouzla, dá se to s ním dočasně přehnat a nepoužívat více, než je zapotřebí, protože je opravdu velmi koncentrované. Na druhou stranu mám i věc, kterou bych ráda vytkla, a to je ta pumpička, protože s tou pumpičkou nemůžete nějak dávkovat. Prostě buď to ji zmáčknete, nebo ji nezmáčknete. Neexistuje nic jako půl pumpička, nebo tak, prostě kapičku, kdybyste z toho dostali. A ta rychlost, kterou z tohoto sérum jde ven, je se tak 10x větší, než co jsem schopná jako zachytit. Takže jsem si tím nahodila 2 stěny a je to úplně super, budu malovat. Takže se dá říct, že to je taková bomba ukrytá v bombě. Jinak i tohle balení je docela hodnotné, stojí 41 liber. A evidentně si výrobce zaslouží každou libru. Takže za mě 100% ano. Tak a můžeme jít na 21. Tak. A tam je jedna moje oblíbená bomba, ke které jsem si teprve hledala cestu. Protože v poli 21 je takhle na první pohled černá plastová guaša od Disciple. Až po nějaké době jsem se dopátrala toho, že to asi nebude kus plastu, protože je biologicky odbouratelný, ale už jsem byla majitelkou této růženinové guaši, kterou jsem měla fakt ráda. Takže jsem otálela s použitím této, až když jsem tuto někam zašantročila, myslela jsem si, že mi omylem spadla třeba do koše u stolu a že jsem ji omylem vyhodila, tak jsem začala používat tuhle a zjistila jsem, že tahle ta je mnohem lepší, protože jak můžete vidět, tak ta černá je o kousek tenčí. A ta masáž s ní je tak intenzivnější. Mně by to v životě nenapadlo, že tloušťka té guaši dělá takový rozdíl. Takže když si chci udělat takovou hloubkovější masáž, používám tuhle. A když je takovou jenom jako, aby se neřeklo, tak používám tuhle tu růženinovou. 22. V poli číslo 22 je jemný peeling od First Aid, který je úplně skvělý. Není to totiž jenom mechanický pílik, ale taky trošku enzymatický a pomáhá na keratózu a funguje i na takzvanou česky řečenou husí kůži a nemusíte se bát, že by to bylo málo účinné, protože se přiznám, že když jsem chtěla být důkladná, tak jsem si s ním odřela hezky zadek a docela jsem se divila. Fakt funguje, skvělá věc, dokonala. Tak a jdeme na úplně nejlepší pole tohoto adventního kalendáře. 23 je absolutní dokonalost. Je tam veliké balení 50 ml hydratačního krému pro suchou a citlivou pleť od Espa. Absolutně nádherně voní, mám z něho strašnou radost, ale jak v tom jsou asi na mě trošku exotičtější věci, jako je třeba chřest, anebo tam jsou ještě jiné takové zajímavosti, že já vždycky po 3 dnech, když ho používám, tak se osypu. Což mi je strašně líto, protože je na té pleti strašně moc příjemný. A už jsem to zkoušela asi tak 4x. Dám tomu ještě poslední šanci, ale pokud to neprojde, tak ho asi někomu věnuju. Pak mě bohatě tuhle zkušenost vynahradila 24, kde je sérum od The Ordinary s
kyselinou mandlovou a kyselinou hyaluronovou. Jedná se o hodně mastné sérum na můj vkus, dá se používat téměř každý večer. To sérum je mi moc příjemné, dávám ho akorát tak pro extra péči. Píše se tady, že by se nemělo dávat na citlivou a poškozenou pleť, že by mohlo podrážit kvůli těm aha kyselinám, ale já navzdory tomu mám pocit, že tohleto sérum je opravdu velmi jemné. Nebo moje pleť zrovna na tady to slyší. Tak a teďka doufám, že jste zvědaví na velké finále. Trvalo nám 30 minut čistého času se probojovat až k tomuto políčku, takže doufám, že budete s vyvrcholením tohoto adventního kalendáře spokojeni. Poli číslo 25 je čistítko na obličej. Já osobně jsem šťastným vlastníkem Forea. Nemám ani ze spolupráce, asi jako jediná blogerka na celém světě. Takže já jsem určitě fanoušek tady těch kartáčků a jsem s tím moc spokojená. Na druhou stranu si asi nebudu čistit půlku obličeje Forem a půlku tady tím. Takže čekám, jak dlouho vydrží Foreo. A zatím tady mám růžováčka v záloze. Přestože svým tvarem by mohl fungovat i více účelově a tímto se stává skutečným borcem nakonec. Má i dokonce různé režimy, jako jiné hračky. Takže si teďka úplně nejsem jistá, jestli jsem to pochopila správně. Musím uznat, že ta multifunkce je příjemná, že se s tím dají dělat takhle jako třeba masáže, takhle krku. A když se vrátím k péči o obličej, tak i tady ta mírně zvrásněná zadní část by mohla být příjemná třeba pro aplikaci nějaký masky, třeba plátínkový, že by se to tak hezky jako ještě promasírovalo, že to nemusí být jenom na čištění té pleti, tak mně to přijde jako strašně zajímavá věc. Takže to by byl poslední dárek v tomto adventním kalendáři. Jaký si uděláte závěr o tomto adventním kalendáři, nechám zcela na vás, protože není ten, aby se zavděčil všem, ale já jsem teda byla spokojená úplně maximálně nadmíru a jsem si jistá, že i kdybyste si pořídili letošní adventní kalendář od Look Fantastic, tak nebudete zklamáni, protože si myslím, že si svoji kvalitu drží po dlouhá léta. Takže to už by bylo skutečně vše. Budu se na vás moc těšit u dalšího videa. Já se zatím doléčím a zatím se mějte krásně a čau.